A nyní poprosím o slavnostní slib. Slibuji věrnost Republice Severního pólu. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj mandát budu vykonávat zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Dále poprosím Vojtěcha Peška, předsedu Senátu. Dobrý den. Jmenuji se Vojtěch Pešek a jsem předseda Senátu Republiky Severní pól. Nejprve bych rád uvedl některé změny, které Senátu přinese přijetí ústavy. Jednak se nastaví přesný počet senátorů, a to bude 81. Dále se také ustanovuje nejnižší věková hranice na post senátora, a to bude 40 let. Nová ústava však přinese Senátu nové pravomoce. Například umožní Senátu schválit nebo zavrhnout navrhovaný zákon. Dále také Senát může Poslanecké sněmovně podávat vlastní návrhy zákonů. Já osobně i všichni senátoři, kteří zde vystupují, které se zastupují, jsem velice potěšení zavedením Demokratické republiky Severní pól a velice oceňujeme a vážíme si všech lidí, kteří se podíleli na vybudování Demokratické republiky a na její ústavě. A mě prosím slib. Slibuji věrnost Republice Severního pólu, slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj mandát budu vykonávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A jako posledního ze zástupců vlády poprosím Lucii Královou, zástupkyně Ústavního soudu. Jako předsedkyně hlavního ústavního soudu vám slibuji na svou čest a svědomí, že budu chránit neporušitelnost přirozených práv člověka a práv občana, řídit se ústavními zákony a rozhodovat podle svého nejlepšího přesvědčení nezávisle a nestranně. A nyní ještě slavnostní slib. Slibuji na svou čest a svědomí, že budu chránit neporušitelnost přirozených práv člověka a práv občana. Tak to je Řídit se ústavními zákony a rozhodovat podle svého nejlepšího přesvědčení nezávisle a nestranně. Tak ještě práce. A nyní prosím, aby před nás předstoupil Jan Hájek, viceprezident Republiky Severní pól. Vážení vysocí ústavní činitelé, pane prezidente, předsedové obou parlamentních komor, slečno premiérko, vážení ministři, vzácní hosté, dámy a pánové. Předstupuji před vás dnes, v den přijetí ústavy našeho nově vzniknuvšího státu, abych před vámi všemi svým podpisem stvrdil platnost ústavy Republiky Severního pólu. Dovolte mi při této příležitosti říci pár slov. Pár slov proto, že za pár okamžiků stvrdím svým podpisem slova ústavního slibu. I přesto, že náš ústavní systém není prezidentský, funkce prezidenta má rozhodující hodnotu a vysokou prestiž. Jako hlava státu se stanu vykonavatelem hlasu lidu ve všeobecných volbách, tedy jmenovatelem nejvyšších zákonodárných, výkonných i soudních orgánů, tak i příjemcem jejich demisí a jejich odvolávatelem. Jako prezident republiky budu zastupovat stát a hájit jeho zájmy navenek na mezinárodní scéně a stanu se vrchním velitelem jeho ozbrojených sil. Jsem velice šťastný, že stojím u zrodu moderní, silné, demokratické republiky, že jsem se mohl jako člen Severopolské národní rady podílet na vzniku její ústavy a že budu moci nadále tuto ústavu a jiné zákony vykonávat. Věřte tedy, že věřím v důstojnou spolupráci všech vládnoucích orgánů a budu o ní ze všech sil usilovat a snažit se, aby toto politické souznění
vneslo co nejvíce svobody a harmonie mezi ty nejhlavnější, mezi občany našeho státu. Slibuji věrnost Republice Severního pólu. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj úřad budu zastávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Zástupce vlády, aby každý z nich stvrdil svým podpisem platnost ústavy. Slavnostní přijímání nové ústavy Republiky Severního pólu za uzavřenou. Všem vám moc krát děkuji. Nashledanou. Vážené slavnostní shromáždění, paní předsedkyně vlády, pane prezidente a ostatní funkcionáři, já vám děkuji za pozvání na vaše slavnostní přijímutí. Vaše slavnostní přijímutí bylo tak hřejivé, že nebylo potřeba, abych si